Někdo by jel do Prahy, ne vole. Ten vole, on bude toulat. To byla docela fakunda, vole. Jak kolegové, vole. Žena, nevím, prostě šla na ženskou, ale dle všeho se jenom převlíká, že nemá ty, není po operaci. Ten typek prostě vždycky došel do nějaké restaurace, někdo mu řekl pane a on udělal obrovskou scénu, že já nejsem pán, a obrovskou. Leave here to head start. Ale dívej, ono vyvržuje. Ne, já to dělá tak, aby nepředjížděli, vole. Tam to ještě, vole. Já vím, proč ten chová dělá, aby nepředjížděli. Tam nevysíláš nebo něco bude. Ale ten Slovák dělá dobře. Já bych to byla mrtvá pneumatika, no jak to. Organizace ukrajinských nacionalistů, neboli OUN. V pouhých 20 letech do ní Bandera vstoupil jako řadový voják, ale s překvapivou rychlostí se vypracoval do vyšších pozic. Zabýval se propagandou hnutí a také cestoval nočním vlakem pod falešnými jmény, řečnil
5 minutes later. Měří zrovna. Měřili, vole. A co ukazoval? Nade, cítím to teplo, ale musím drží nesvedem to tělo. Na mapě každý ví, kde jsem, rada svítí, ale já jdu přes jen. Nabíjí tiká, často jesen. Mohl dát dřív dement, vole, starý dědek. Tak si to motorky. Situace, ne? Ještě tam zprava auta, které. Čumíčky na motorce, piče! Ty kurva. Já jsem se dosral. Jak zásobník munici, že vyslapat mohou, teď po ulici. A remixy robili na to, takže tam bylo úplně, že brutál věcí porobený. Popcorn, vole! Bez blinku, ano. O, jebe ti. No tak ty seš dement, vole. Vehicle have start. Vehicle have start. Kurva, jej do pí...
T3 z pražského Smíchova. V Krivým Rihu jsme hlavně kvůli dalším příběhům lidí, kde člověk v tísni a jeho místní zaměstnanci pomáhají. Ty lidi změní, ona si myslí, že někdo něco dělá, ale jí to neudělá, že je prostě taká naivní, no, ale to už je tvůj problém, jako víš to už za to lidi na internetu nemůžou, to už si vybírat nějaké kamarády, podle své naivity. A lidi okolo sebe. Já nikdy nebudu ten člověk, který si pomůže na tohle úroveň, jak to udělal sama. Protože si myslím, že v tomhle jsem si dost dobrá. A vystačí se, no, svoj vyjet. Jich mám tolik, že já neslyším ani na jedné docela. Slnko, oheň, větro, dokonale bělo, život, priestor, všetko má svoj význam, všetko má svoje miesto. Ako si to dokázal si práv, vieš to. Kakara.